Milí rodiče, babičky, dědečkové, učitelé a všichni ostatní, kteří jste dneska přišli kvůli dětem, nejenom těm prvorozeným, vítejte na dnešním vysílání Nevýchovy na téma tajemství prvorozených dětí a ne bude váš prvorozený sobec, puntičkář nebo žádlivec na mladšího. Jasný, že nebude. Postaráme se o to a dneska nás k tomu čeká první krok. A přesto, že se budeme věnovat těm nejstarším, tak ani mladší a nejmladší nepřijdou zkrátka. A jestli se ptáte, jak to, tak prostě proto, že výchova je jako alchymie. Ne složitá, jak všichni tvrdí, ne vyčerpávající, za to ale kouzelně přesná, propojená, spojená se vším. Takže když v ní změníte jednu maličkost u toho nejstaršího, tak se změní celý rodinný systém. Když změníte přístup k tomu jednomu dítěti, promění se i druhý, třetí, čtvrtý nebo třeba 11. A rodiče si to mnohdy neuvědomují. A tak nezřídka slychám věty: vychováváme je oba stejně. Jak to, že ten starší je úplně jiný než ten mladší? Nebo ten mladší je takový pohodový dítě a ta starší je pořád vystresovaná, pláče kvůli blbostem ve škole. Je to vůbec normální? Dneska si na tuhletu otázku společně posvítíme a nejenom na ní. Já jsem Katka Králová, jestli se ještě neznáme z jiných videí, jsem autorkou principu nevýchovy, naší laskavé filozofie s provokativním názvem, která nenápadně infiltruje do škol, školek a 100 000 rodin v Čechách i ve světě. A taky jsem macecha 2 dětí, učitelka, speciální pedagožka, lektorka, která už 16 let pomáhá rodičům a dětem, aby si spolu rozuměli. A dneska jsem tu asi tak na hodinku a kousek jenom pro vás. Prima, že jste přišli. Je nás tady přes 14 000, takže jdeme na to. Co nás teda spolu dneska čeká? Probereme, čím rodiče zásadně ovlivňují osobnost prvorozeného dítěte. Odhalíme rozdíly, které rodiče běžně dělají mezi dětma, aniž to tuší. Porozumíme tomu, co se děje se starším, když se narodí sourozenec. A proč najednou tak jančí a jak se toho zbavit. A taky uvidíte, jakou paseku může nadělat rodičovská touha po dokonalý výchově. V druhé části webináře vám ukážu, jak je možné s nevýchovou pokračovat i po tomhle dnešním vysílání, až skončí. A vás budou třeba napadat různé otázky k dalším tématům, k dalším těžkostem, který možná teď s dětma řešíte. No a na úplný závěr mám pro vás ještě odpovědi na 3 klíčové otázky, které rodiče nejčastěji posílají a tíží je. Jestli jde začít s nevýchovou, i když druhý rodič nebo babičky zarytě opakují, že je to nesmysl, tahle ta výchova, kdy děti nemají ty pevné hranice a nemá rodič pevnou autoritu. Potom další otázka, jak pomoct svýmu dítěti, když má diagnostikovaný ADHD, anebo jak nevýchovu uplatňovat na třeba 6týdenní miminko, na úplně malinký dětičky, který ještě nemluví, tak jak se s nima domluvit. Tak uvidíte, jestli vás to zajímá, na konci to na vás čeká. Tak a teďko už jdeme na ty prvorozeňátka, na tajemství výchovy prvorozených, aby z nich vyrostli v pohodě lidi, sebevědomí, nezlomený třeba obrovskou zodpovědností za druhý nebo věčnou touhou po dokonalosti. Tak, jako to dneska bohužel většina těch prvorozených i dospělých lidí pořád má. A já vím, o čem mluvím, protože já jsem taky prvorozená. Co vy? Jdem na to. Člověk nemusí být ani psycholog, aby zjistil, že každý dítě je jiný. Jasná věc, že jo? Vidíte to doma dnes a denně. Už trochu míň jasný, ale bývá, že dítě, jeho chování i charakter zásadně ovlivňuje, jestli se narodilo jako první, druhý, třetí nebo třeba to 11. dítě. Protože do rodinného systému vlastně přichází za jiných podmínek. Za jiných podmínek tam přichází to první, za jiných druhý, už tam najednou je ten sourozenec, za jiných to třetí a za jiných ty další. O čem se ale mluví ještě míň, je fakt, že dítě zásadně ovlivňuje rozdílnost rodičovského přístupu k prvním, druhým a těm 11. dětem.
A ty rozdíly jsou poměrně veliký. Takže jestli se vám teď zdá, že všechny svoje děti vychováváte stejně, jenom prostě jsou povahově úplně jiný, tak to nemusí být pravda. A dost možná budete dneska překvapení. Ono totiž nezáleží jenom na tom celkovém výchovném přístupu k dětem v rodině, jestli jste respektující nebo jste autoritativní rodiče, ale záleží i na těch každodenních maličkostech, na konkrétních reakcích rodičů v konkrétních situacích. A já vám to za chvíli moc ráda ukážu. Tyhle ty rodičovské reakce totiž jsou někdy tak rozdílný, že ve výsledku zažívají první a druhý děti od svých rodičů úplně jiný výchovný styly v jedné rodině. Jestli tomu nevěříte, tak mrkejte. Mám tady pro vás mikropříběh jedné maminky, která se na mě nedávno obrátila, protože potřebovala pomoc se svojí starší dcerkou. No a popisovala ten svůj problém a mně rychle docházelo, že v tom jejím příběhu je vlastně ukrytý klíč k tomu řešení. Tak schválně, jestli ho v tom taky uvidíte. Její holčičce je necelých 5 let, no a maminka s ní má problémy už poměrně dlouho, ale jak říkala, teďko je to fakt už o nervy. Vyprávěla mi, jak malá zlobí, ubližuje mladší sestře, neposlouchá, dělá naschvály. Říkala, vždycky se jí jakoby v oku zaleskne schválnost, touha mi ublížit a udělá to, co ví, že mě mrzí nebo že mě štve. Třeba schodí ze stolu papíry, strčí do ségry, začne utíkat, schválně pláče, když kouká co nejvíc lidí, prostě hrůza. A taky potřebuje být neustále první, nejlepší, pořád diriguje tu malou, že to jsou její hračky, že neumí zpívat, tak ať je ticho, že neumí stříhat nůžkama. No a když začnu chovat tu malou, tak se mi okamžitě rve na klín a já jí říkám, že teď ne, teď mám na klíně ségru, běž si hrát. Jenomže jí je to jedno a radši mě kousne, aby bylo po jejím. Protože tyhle ty problémy trvaly už 2 roky, tak já jsem se logicky zeptala maminky, co se u nich stalo před těma 2 lety. A ona mi odpověděla, no to já nevím, moc si to nepamatuju. Narodila se nám zrovna druhá holčička, tak to byl hrozný šerumec. Předtím jsem měla na starší spoustu času, věnovala jsem se jí, jenomže už přece není malá, tak si musí zvyknout na to, že je tu miminko. Taky si ho přece přála. Začala jsem tušit jádro pudla. A když se maminka rozpovídala ještě víc, tak to začalo být najednou jasný. Říkala, ona je asi zralá na psychologa, nebo nevím, někdy se chová skoro jako dospělá, až je to takový nepřirozený, taková stará mladá a někdy si začne cucat prsty a chce, abych jí chovala a krmila jí jako miminko. Přijde mi to prostě nějaký divný. A navíc je divoká, ve školce taky zlobí a doma je na mě potom jako přísavka. Pořád jí vysvětluju, že už je velká a musí být trochu rozumná, že je pro malou sestřičku vzor, ale to není nic platný. Naštěstí, ale ta mladší to od ní nepochytila, to je taková hodňoučka, to je taková moje holčička, i babičky ji chválí. To s tou starší se to vůbec nedá srovnat, už nevím, co s ní uděláme. Přitom já ji vychovávám obě úplně stejně. Snažím se té starší věnovat, jenomže ona je prostě jiná. Ona to asi bude mít v genech. Její pan táta to byl taky poděs. To mi sa manžela. Ale cítíte to? Cítíte tu tíhu pro to starší dítě? Ona to vyprávěla, když mi to říkala, tak to bylo i s tímhle tónem. Připadá vám, že tahle maminka vychovává obě dcerky stejně? Obě stejně respektujícím a láskyplným způsobem? S oběma se stejně baví? K oběma stejně přistupuje? Moc ne, co? Asi by bylo hrozně pohodlné to teďko hodit na geny. Jenomže geny v tomhletom nejedou. Naopak v tomhletom příběhu jsou zakopaný všechny 3 rodičovský záseky, které pak nejstarším dětem vyrábějí v životě problémy. A společně se za chvíli na ně podíváme. Teď se ale jdeme ještě podívat, jak vypadá každodenní praxe prvorozeného dítěte. Když to teďko hodně zjednoduším,
Tak, v dětství prvorozeného dítěte jsou takový 2 důležitý období. Můžeme jim říkat třeba život před vetřelcem a život po vetřelci. Dělám si srandu. Je to období před narozením sourozence a období po narození sourozence. Píšeme to sem. Takže před sourozencem a po sourozenci. Tak. A teďko vůbec nenasazuju na ty nejmladší děti, aby se to náhodou někoho nedotklo, nebo na ty mladší, na ty druhý. Jenom teďko se potřebujeme na chvíli zorientovat v tom, jak to mají ty prvorozený a od těch mladších na chviličku odhlídnout. Jo? Takže období před narozením sourozence. To je doba, kdy nejstarší dítě je vlastně jedináček. Je prvním miminkem, takže má veškerou péči, pozornost, rodičovský čas. A je to taky dítě, u kterého se řeší každý prdík, zoubek, rýmička. Jehož máma a vlastně i táta, ale maminek se to v tom začátku týká víc, tak jehož rodiče jsou nejistí, protože prostě nemají zkušenosti. Často jsou nervózní a neví si rady. A miminko je středobod jejich vesmíru. A maminka chce být pro dítě ta dokonalá máma, jak je pořád s ním, tak aby všechno fungovalo, aby všechno dělala dobře. Takže sotva cvrček zapláče, už k němu běží, pořád ho kontroluje, jestli mu není zima, jestli nemá hlad, jestli mu není moc horko, jestli mu neteče nudla, jestli správně dejchá. A někdy se o něj strašně bojí, protože prostě nemá zkušenost. A já to teďko vůbec nezlehčuju. Snažím se jenom vykreslit tu atmosféru, ve který to prvorozený dítě do momentu, než se narodí sourozenec, žije. Jeho máma totiž touží, a nejenom máma, tak touží potom, aby její děťátko dostalo to nejlepší, co může. Chce, aby mělo to nejlepší jídlo, ideálně všechno bez éček, nejlepší pleny, nejbezpečnější autosedačku, nejlepšího doktora, nejlepší zážitky, nejlepší školku, dobrý kroužky. Chce, aby se co nejlíp rozvíjelo, umělo co nejlíp kreslit, tancovat, zpívat, bylo šikovný, chválili ho babičky, paní učitelky a všichni z něj měli radost. A aby začalo, tak svůj život co nejlíp. Aby to bylo prostě nejšťastnější dítě. No a proto ho taky hodně chválí, co to jde. A nejenom ona. Je to první vnouče, takže babička taky říká věty jako no to je šikovná holčička, jak krásně stojí, podívej se, jakou krásnou věž postavil, takovej šikovnej kluk. Ty hezky bombáš, papáš, spinkáš. Jsou to stovky podobných ujišťujících motivačních vět. A to prvorozený dítě najednou stojí na piedestálu, kam ho chodí všichni obdivovat. A dávají mu moře pozornosti a chválí ho, co unese. A možná, že si teďko říkáte, ráj ne. Ale není. Protože stát na tomhle piedestálu není úplně jednoduchý. On tam totiž člověk nemůže být tak úplně sám sebou. Je totiž potřeba, aby se dobře vyvíjel, byl šikovnej, potěšil maminku, tatínka, nakreslil krásný obrázek, vykroužil dokonalou piruetu, byl lepší než sousedovic Alenka, uměl nejdřív z ulice mluvit a později číst, aby napočítal do 100 ještě než půjde do školy, byl talent na sport, snědl celou kaši lžičkou a byl neustále šťastný a zářivý miminko. Cítíte to? Jasně, že to trochu přeháním. Ale snažím se vám ukázat, že na tom piedestálu prvorozeného dítěte je solidní tlak. Na dokonalost, na výkon. Na to, abych byla šikovná holčička, lepší než ostatní děti ve školce, protože pak mě maminka bude mít ráda a bude na mě pyšná. Mám nakreslit slona, ať se to taťkovi líbí, tak jak to má rád, protože pak nebude večer muset mamince potají šeptat: tak já ti nevím, ta naše holka, teda malířka, rozhodně nebude. Snad jí vydrží aspoň to plavání. On je totiž na tom piedestálu prvního dítěte obrovský tlak na to, abyste nesklamali. Rodičovský ambice. Abyste nikoho nezarmoutili, protože mají jenom vás a vkládají do vás tolik nadějí a tolik lásky. Je to tlak na to, abyste byli takoví,
jací vás chtějí druzí. Protože jenom tak budete ty šikovný holčičky. Malí gentlemani, chytří kluci, co nezlobí. A tenhle tlak způsobuje, že do dětské povahy se pomalu zavrtává puntičkářství, protože nejlepší obrázek je ten nejpečlivěji vybarvený. Přehnaná soutěživost, protože když budu nejlepší ze třídy v matematice, tak táta zase řekne, to je naše hlavička, on ten Matěj bude vědec. Orientace na výkon, protože když mi to na tom kole tak půjde, tak taťka s mamkou ze mě budou mít radost. Láska, která je něco za něco, vlastně takovej handl, protože když nebudu plakat u paní doktorky, tak na mě bude maminka pyšná a bude mě mít ráda. Bude se na mě usmívat a říkat mi, ty jsi šikovná. No a zhoubná touha po dokonalosti. Protože když přinesu samý jedničky, tak budu snad konečně taková, jakou mě chtějí. A oni nebudou smutní. Samozřejmě, že je to hrozně zjednodušený. Jestli jste prvorozený a neměli jste rodiče nevýchovní parťáky, tak určitě část toho ale důvěrně znáte. Takže období před sourozencem. To ale ještě není zdaleka konec. Jednoho dne totiž do života prvorozeného dítěte přijde den D. Narodí se sourozenec. A nastává to období po sourozenci a tím se jako mávnutím kouzelného proutku všechno změní. Najednou je tu sourozenec a maminka a táta už nemají tolik času. A najednou dělají pšš, když se starší večer radostně směje nebo si zpívá. Krčí čelo, když chce miminko vzít z kočárku a dát ho do svýho dětského kočárku. Najednou tohle prvorozený dítě už nikdo nechválí a neopěvuje. A všichni dělají cukrbliky na to mimino. A když třeba ve městě s mámou potkají kohokoliv ze známých, tak místo toho, ty máš, Lenko, ale krásnou dceru, už je úplná slečna, tak místo toho říkají tety a strejdové, a co brácha, jak se ti líbí? Po té obrovské pozornosti do toho bodu D prvorozené dítě najednou jakoby navlíklo kouzelný plášť a stalo se neviditelným. A když se domáhá svojí pozornosti, na kterou bylo doteď zvyklý, tak řekne máma, proučku, už tady nejsi sama, bráška chce napít, tak musíš se trochu snažit být velká holka. Jestli se budeš vztekat a bude Matěj plakat, tak to si mě nepřej. Nebo třeba, no už jsi velký, musíš mi s bráchou pomoct. Jo, miláčku, už to není jako dřív. Nemůže se to všechno točit jenom kolem tebe. Tak mi pojď pomoct. A nebo postarej se o něj, doběhnu si do krámu, ale nepřej si mě, jestli se mu něco stane. Vidíte to? Prvorozený dítě se najednou musí vyrovnávat s velmi těžkou situací, kdy je tím starším, rozumnějším, zodpovědnějším. Slyší to dennodenně několikrát. Od maminky, od babičky, od tatínka, když přijde z práce, i od dědečka, když jdou spolu na procházku. A protože je velmi chytrý, tak rychle pochopí, že už teď nejde o to být šikovný a malovat obrázky s motýlama, ale teďko jde o to být rozumnej, trpělivý a zodpovědný. Nepřekážet mamince, protože je tu miminko a maminka je unavená a na všechno je sama, jak často opakuje. Těžký, co? No a co myslíte, že se v takové chvíli stane? Samozřejmě se může stát spoustu věcí, ale ty nejčastější scénáře, které se dějou, jsou dva. Ten první je v období po sourozenci, že dítě zvlčí. Začne být divoký, dělá nepochopitelné věci, pořád potřebuje vaši pozornost, vyvádí je až agresivní a rodič na něj často zděšeně kouká a říká si, kdo mi pro boha vyměnil dceru? Takovej brouček to býval a teďko tohle. A nebo druhá možnost je,
že aby si dítě zachovalo lásku rodiče a to svoje výlučné postavení, tak se začne přizpůsobovat té nálepce rozumný dítě. Takže začne být rozumný. Tak, dvě možnosti, zvlčí, nebo začne být to rozumný dítě, který maminka chce. A tohleto zvlášť mají víc holčičky. Takže jako lusknutím prstů se stanou těma, co vždycky myslí na druhý, jsou soucitní a laskaví, protože ví, že za to vždycky přijde pochvala. A navíc ví, že maminka s tatínkem to tak teďko potřebujou, aby je nikdo nezatěžoval hloupostma, jako je třeba hrad z lega nebo natlučený koleno, protože maminka s tatínkem mají totiž miminko. To chytrý prvorozený dítě se jednoduše naučí vytoušit, jaký má být, aby znovu dostalo tu lásku a pozornost. Protože když se chová zodpovědně a rozumně, tak maminka řekne, ty jsi moje velká holka, viď? Ještě, že tě mám takovou pomocnici. Když je rozumný a nechce v hračkářství 5 nových hraček, tak řekne maminka, ty už jsi taková rozumná, viď? To tě chválím, já to večer povím tatínkovi. A tohle je past hodných, rozumných, zodpovědných, dokonalých dětí, který se cítí být zodpovědný za druhý. Sice na první pohled moc hezky vypadá, ale někde hluboko v ní něco smrdí jak bolavá noha. A já tím na druhou stranu nechci vůbec říct, že mají děti nebejt tolerantní, nemají vycházet rodičům vstříc, anebo že nemají být citlivý k okolí a nemají pomáhat mámě a tátovi. Jasná věc, že jo. Jenomže to nesmí být jako výměna za lásku nebo pozornost. Protože to pak není ochota pomoct, ale závislost. Dává to smysl? Jestli jo, tak prima, ještě to teď shrneme, aby to bylo jasné a podíváme se na to z trochu jiného ještě úhlu pohledu a pojmenujeme si tady spolu 3 dobře zapamatovatelné rodičovské záseky, na který je potřeba si dát pozor. Tak, jdeme na to. Tady jsou. Ten první zní, dokonalý dítě má dokonalýho rodiče. Jsem si to tady trochu zjednodušila, takže dokonalé dítě rovná se dokonalý rodič, jo? Ale dokonalý dítě má dokonalýho... Jo, teďko to tam píšu navíc. Dokonalý dítě rovná se dokonalý rodič. A taky v obráceně vlastně. Dokonalý rodič rovná se dokonalý dítě. Možná, že už jste to slyšeli v tom, co jsem říkala tady. Spadá to hlavně tady do té fáze, do toho období před sourozencem. A je to proto, že když se narodí ten mladší sourozenec, tak na tu dokonalost, na tu extrémní pozornost tomu dítěti a na to chválení už rodič nemá tolik času. Takže to patří sem. A tohle je něco, co přesto, že to může vypadat moc hezky, je ve skutečnosti železná koule na noze. Rodiče, ale i prvorozenýho děťátka. V případě rodiče tak, že touží všechno dělat strašně správně. Chtějí svoje dítě co nejlíp vychovat, co nejlíp připravit na život, co nejlíp se o něj postarat a starat. A často si ani nevšimnou, že to všudy přítomný co nejlíp je nutí dělat věci, které by normálně vůbec nedělali. A dostává to je i děti do obrovského presu dokonalosti. Přitom za tímhle nenápadným co nejlíp stojí velmi silný protihráč. A jmenuje se strach. A má desítky podob. Strach, aby jsme něco neskazili. Strach, aby jsme dítěti neublížili. Strach, abychom něco nezanedbali a tím dítě vlastně neohrozili. Strach, abychom pro ně byli dost dobří, abychom mu dali dost lásky a pozornosti.
Strach, aby jsme ho nerozmazlili. Strach, aby jsme nijak nepoškodili nevědomky jeho vývoj. Vidíte to? Poznáváte některý z těchto strachů? Typuju, že jo. No a tenhle ten strach drží rodiče pod krkem a našeptává mu, že nic není dost dobrý. Vždycky to může být lepší. A ten kruh se pomalu uzavírá. Jak jsem říkala, tohle je něco, co navenek moc hezky vypadá. Ale to, co tomu chybí, je přirozenost. Chybí tomu možnost něco zkazit a pak se omluvit. Chybí tomu svoboda, chybí tomu možnost se svobodně nadechnout a mít jednoduchou radost ze života. Najednou jako kdyby nebylo důležité dělat věci, které nás a děti těší, dělají nás šťastný, ale především ty, které jsou správný. Které jsou správný pro mámu, pro tátu i pro dítě. A tak se pomalu, ale jistě vytrácí spontánní máma Markéta, co miluje napéct bábovku, vzít jí na zahradu a cpát se tam i s Matějem a běhat u toho bosky a výskat. A objevuje se dobrá máma Markéta, která úzkostlivě hlídá, aby Matěj nejedl žádný cukr, vždycky po jídle si s ním dojde vyčistit zuby a bosky ho radši běhat nenechá. Protože co kdyby nastyt nebo šlap na něco ostrýho? Tohle je past. A vím, že to rodiče myslí moc dobře, ale tenhle přístup nepřináší nikomu moc štěstí. A co hůř, nikomu neumožňuje být sám sebou, ale vždycky tím, kým si myslíme, že máme být. Taky proto v důsledku toho prvorozený děti často touží být ty hodný, co se snaží vyhovět těm druhým, pomáhat, všem udělat radost. A tím se vlastně stávají závislí na mínění a uznání ostatních. Jsou to děti, které se často chtějí prosadit a vede je v tom obrovská vůle. A taky potřeba být nejlepší. A nezřídka se jim to prosazení povede. Protože co si umanou, to dotáhnou do konce, zatnou zuby a jdou za tím. Jsou to děti, které se snaží nedělat chyby, protože chyba je pro ně sprostý slovo. A udělat chybu se rovná hodinám výčitek, vlastním výčitkám a sebeobviňování. A když tyhle děti něco zkazí, tak pláčou a jsou na sebe naštvaní. Nebo se zatvrdí a držou jako koně, aby to napravili. Možná teď myslíte na svoje nejstarší dítě a některé z těch věcí poznáváte. A nebo možná, že vás napadá námitka a vy si říkáte, no tak v čem je teda problém? Tohle je vlastně ideální osobnostní výbava pro dnešní dobu. Zatnu zuby a jdu. A ta odpověď je hrozně jednoduchá. Problém je v tom, že pokud chcete, aby bylo vaše dítě jenom úspěšný, jenom šikovný a schopný, a na tom ostatním vám nesejde, pak problém není. Jdete dobrou cestou. Ale pokud chcete, aby bylo k tomu všemu ještě taky šťastný a sebevědomý, psychicky vyrovnaný a zdravý, pak je mi líto, ale tohle je slepá ulička. Prvorozené děti jsou totiž ty, co roky dřou, aby vystudovali medicínu, a rodiče, babičky i dědečkové na ně mohli být pyšní. Sní si o tom, až přijdou na promoci a tam jim zatleská celý sál. A po zbytek života budou pomáhat druhým a nakonec se stanou veleváženým, uznávaným doktorem. Jenže jsou to taky ti, co pak potají doma pláčou a polikají prášky na uklidnění. Aby vůbec mohli jít do práce. Protože se ve skutečnosti bojí krve, nesnáší pohled na zraněné lidské tělo a někde ve skrytu duše závidí Janě od sousedů, že je, jak říkal táta, jenom blbá tanečnice.
Ta touha po dokonalosti, pochvale a uznání je jako mor. A dovede vás leskam. Mě třeba až na pokraj života a smrti, když jsem musela před 8 lety bojovat se zákeřnou nemocí, jakou je bulimie. Tak co, poznáváte tenhle zásek? Možná, že teďko přemýšlíte o svém nejstarším dítěti a říkáte se a kruci. Takhle je to u nás doma, nebo tohle u nás doma máme. Prostě na ty první děti jsou kladený obrovský nároky, protože žijeme jenom pro ně a máme na ně čas. To s tím druhým už tolik času nemáme a tak musíme z čeho přirozeně slevit. Ubrat, povolit ten svůj tlak na dokonalou výchovu dokonalého dítěte. Možná, že znáte tenhle ten mámovský vtípek. Jak se maminka chová, když má první a druhý dítě? Oblečení. První dítě. Začínáte nosit těhotenský oblečení, jakmile vám doktor potvrdí, že jste těhotná. Druhý dítě. Nosíte svý normální oblečení tak dlouho, jak je to jenom možné. Výbavička. První dítě. Oblečky na novorozeně předem vyperete, sladíte je podle barev a srovnáte, uložíte je do skříňky. Druhý dítě. Zkontrolujete, zda jsou oblečky čistý a vyřadíte pouze ty s nejtmavšími skvrnami. Péče v těhotenství. První dítě. Odpočíváte, berete vitamíny, chodíte na všechna vyšetření, nezvedáte víc než kilo. Druhý dítě. Odpočíváte, když první dítě spí, chodíte na povinná vyšetření a nosíte své 15kilové batole. Starostlivost. První dítě. Při prvním náznaku zafňukání či zamračení zvedáte dítě do náruče. Druhý dítě. Zvedáte dítě v okamžiku, kdy hrozí, že nářkem vzbudí prvorozeně. Aktivity. První dítě. Berete dítě na cvičení rodičů s dětmi a vyprávění pohádek v knihovně či do divadla. Druhý dítě. Berete dítě do supermarketu a do čistírny. Sranda, že jo? Jenomže jestli se teď usmíváte a kývete, tak to je taky důkaz, že se ke každému dítěti chováme jinak a tím ho formujeme. Z toho prvorozeného bohužel často formujeme perfekcionistu, který žije s pocitem, že nikdy nebude dost dobrý. A jasně, aby to nebylo jenom černobílý, tak být tím druhorozeným má taky svoje. Jenom dneska se tady prostě věnujeme těm prvním. První zásek za náma, je tady druhý. A ten druhý zásek spadá už do toho období po narození sourozence. Takže sem. A tenhle ten druhý zásek zní starší znamená odteď rozumný. Takže odteď tohle je něco, co už jsme taky dneska probrali na začátku v úvodu, takže se nebudu opakovat, ale upřímně by mě zajímalo, kde se tahle demagogie vzala. Že když se dítěti narodí sourozenec a ono se stane tím starším, tak má být jako mávnutím kouzelného proutku taky rozumný, zodpovědný, moudrý a ideálně má vytušit, co dělat, aby to mámě a tátovi pomáhalo. Jenomže v téhle době ono často vůbec není připravený na takovou změnu. Na takovou změnu života, kterou vlastně zařídí ten sourozenec, když se narodí. A jasný, že než se sourozenec narodil, tak s maminkou o tom mluvili a říkali si, jaký to bude, že se o něj budou muset starat a že maminka se bude muset starat. Jenomže ono je to pak úplně jiný. Najednou je tady plačící tvor, se kterým není žádná sranda, jak si s maminkou popisovali. Nedá se s ním hrát. Řve ve dne v noci a maminka se mu musí pořád věnovat, musí ho přebalovat, kojit a už vůbec nemá čas na hraní si na opice nebo na vodní bitvu třeba. Naopak je nervózní a říká, buď potichu, neřvi, vzbudíš miminko. No a když v tomhle bodě to
prvorozené dítě začnou rodiče ještě volat k dospělosti a rozumnosti větama typu už jsi velký, nesmíš mamince přidělávat práci, teď jsi starší brácha, tak musíš pomáhat, anebo tohle už dokážeš sama, nevymýšlej si, co pak si taky mimino, aby maminka musela se o tebe takhle pořád starat a skákat kolem tebe. Tak když tohle tam ještě rodiče přihazujou, tak tomu staršímu začne docházet, že takhle už to bude pořád. Že to malý jednoduše nezmizí. Že už se musí začít chovat tak, aby maminka a vlastně i miminko byli spokojení. Jinak to bude blbý. A teďko ta důležitá věc, která nechci, aby zapadla. V téhle situace se naučí nebezpečný vzorec, nebezpečnou věc, že se musím změnit, abych byl pro někoho jiného dost dobrý. Musím být jiný, než jak jsem teď. A to prostě bolí. Dovedete si to představit? Jestli jste prvorozený, tak možná jo. A možná ještě dneska v dospělosti hledáte, kdo jste. A nebo třeba začínáte hledat sami sebe. Možná ještě dneska sebou tahnete to břemeno zodpovědnosti za všechny a za všechno s trvalým pocitem, že ty druzí to mají snazší. Co? Máte to tak? Možná, že jste pořád prvorozen, i když už jste dospělí. První 2 záseky za náma, třetí, který jsme taky zmínili v úvodu, ale aby to bylo jasný, tak je to ten, který dělá v dušičkách prvorozených možná ještě úplně největší paseku, možná ještě horší než ty předchozí 2. A jmenuje se buď zodpovědnej, starej se o něj. Takže starej se o něj. Starej se o něj. A patří taky sem. Teď jsi velký brácha, musíš se o mladšího starat. Je to na tobě. Nebo ona je ještě malá, jsi za ní zodpovědná, jsi přeci velká ségra, tak mi s ní musíš trochu pomoct. Brr. Dávat starším dětem zodpovědnost za ty mladší by měl být trestný čin. A moje rada zní, nedělejte to. Neříkejte věty jako jsi starší, měla bys jít bráškovi příkladem, nebo když tady nejsem, jsi tu místo mě a máš sestřičku na starost. Jak byste se v tom cítili vy? Věděli byste, jako to malé dítě, si rady? Nepadla by na vás tíha, zodpovědnost za toho druhýho, se kterým často ani nevíte, co si počít? No na mě teda jo. Proto prosím vyhoďte tyhle věty z vašeho domova. Jsou to zabijáci sourozeneckých vztahů. Ten pocit zodpovědnosti za sourozence, který ho máte na krku, nemáte páky jak na něj, kromě výhružek, hřevu nebo rány. Často nevíte, jak ty situace vyřešit, do kterých se spolu dostáváte, ale musíte se postarat, aby udělal, co říkáte. Tak to je prostě obrovská, nespravedlivá zátěž. Starší dítě od mladšího nepochybně uslyší věty jako nejsi moje máma, tak mi nemáš co poroučet. A mladší zase, řekla jsem ti, že se máš oblíknout, tak dělej, nebo tě zmlátím. A tohle prostě není fér. Nezaslouží si to slyšet ani jeden z nich. Navíc ty křivdy, které se z přenášení zodpovědnosti v dětech vytváří, můžou být ukrytý hluboko a dlouho. A dlouho čekají na svoji příležitost, aby se dostali ven. Já proto mám krásný příběh jako doklad, jak to někdy může čekat opravdu roky. Je to asi rok. Byla jsem na nákupech se svojí 13letou kamarádkou a bylo to fajn, užívali jsme si to, odpočívali jsme spolu. No a v jednu chvíli se náhodou stalo, že jsme se potkali s její maminkou a taky mojí kamarádkou a ta tam byla se svojí mladší
dcerou, takže se ségrou téhletý 13letý slečny. No a my jsme to nečekali, že na sebe narazíme, ale tak proč ne? Dali jsme se s mamkou na chvíli do řeči, no a holky si šly vybírat nějaké oblečení. A byla to úplně nevinná situace. Nicméně ta starší v tom obchodě najednou začala uprostřed obchodu plakat a křičet na tu mladší. Jdi pryč, já tě nechci pomáhat, nechci se o tebe pořád starat, chci mít aspoň chvíli pokoj, jsem tady s Káčou, tak vypadni. Nechci už nic rozhodovat za tebe. Už ne, prosím ne. Pořád tě mám na krku, chci, aby ses nikdy nenarodila. Jsi to nejhorší, co mě v životě potkalo. A do toho konce už usedavě plakala a nešla utišit. Cítíte, kolik je v tom bolesti? Kolik toho nevysloveného zranění, který tam čekalo, který se proměnilo v tu chvíli v nenávist? A přitom zvenku to vypadalo jako bezdůvodná scéna vzteklého puberťáka. No a tahle situace pokračovala. Malá samozřejmě začala taky natahovat, takže nakonec to byla super výzva, ale zvládli jsme ji. A mně zůstal zvláštně těžký pocit z toho, jak silně v nestřežený okamžik vybublaly na povrch křivdy držený uvnitř skoro 10 let, který vznikly tím, že starší byla za mladší v době rozvodu, který nebyl jednoduchý, jejich rodičů neadekvátně zodpovědná. Protože chtěla ulevit mamince a tatínkovi a ty jí předávali zodpovědnost. Možná, že vám ale teďko v hlavě bliká výstražná kontrolka a napadá vás, že dítě by se ale mělo naučit starat i o toho druhého sourozence, aby nakonec nebylo sobec. To je jasný. Jenom víte, ono to jde udělat úplně jinak, než že mu řeknete, budeš se teďko o sestřičku starat, protože ona je maličká a zatím z toho nemá rozum. Mohlo by se jí něco stát. Místo toho jde dítěti dát na výběr. Když mi budeš chtít pomoct s koupáním, tak budu moc ráda. Ale nemusíš zmáknuto. A dát mu prostor, aby se samo rozhodl. Tak, 3. zásek za námi. Takže když to jenom shrnu rychle, dokonalý dítě, dokonalý rodič. Nechtějme po dětech ani po sobě, aby jsme byli dokonalí. Odteď rozumný, v momentě, kdy se narodí druhorozený dítě, tak najednou přechází na to prvorozený potřeba, aby bylo rozumný. No a potom 3. starej se o něj. Buď zodpovědný za svého sourozence. 3 rodičovské záseky, 3 věci, na které je potřeba si dát pozor. No a já se obloukem vracím na úplný začátek. Každý dítě je jiný. Jasná věc. Ale když se na to teď podíváte a současně u toho se budete dívat na svoje děti a vnímat je, tak uvidíte, že spoustu těch věcí najdete v těch vyhrocených situacích. A možná, že ty věci, které už teď nepůjdou svést na jinakost dětí nebo na geny. Co myslíte? A jestli jste teďko jenom tak lehounce kývli, nebo třeba svěsili hlavu, tak vám vlastně hrozně gratuluju. Protože mít tu ochotu uvidět, že v tom našem mámování nebo tátování je potřeba něco změnit, to je možná největší výzva ze všech. No a ta je v takovém případě právě teď za váma. Takže co s tím? Teď, když jsme to společně takhle rozvrtali, pojmenovali, co všechno nefunguje. No budu upřímná. Nemám pro vás instantní řešení, který je na 10 minut, který skopírujete a hotovo. Ale když budete chtít do toho vložit trochu svojí aktivity, tak uvidíte, že ten výsledek za to bude stát. No a možná, že pak jednoho dne přijde vaše dítě a řekne: tyjo, mami, děkuju, že už nemusím být ta šikovná a velká a že se konečně známe. Tak jdem na to, jo? Uděláme první změny, důležitý pro rodiče, ale hlavně pro děti. Vrátíme se společně do těch klíčových bodů v životě prvorozeného dítěte a mrkneme se na to, co už nedělat,
nebo co dělat jinak. Takže tady jsou ty změny. 1, 2, 3 plus 1 bonusová. První zásadní změna, kterou je potřeba udělat, reaguje tady na ten zásek. Na dokonalý dítě, dokonalý rodič. A teď vás prosím, poslouchejte srdcem. Protože já vím, že tohle je něco, co může být pro rodiče těžký, zvlášť když jsou nastavení na tohleto, tak co pro ně může být velmi těžký připustit. Ale současně to může být pro ně i pro děti obrovsky osvobozující a úlevný. A tahle první změna zní: dej si pohov, rodiči. Dej si pohov. Zní to trochu drze, ale slyšeli jste správně. Dej si pohov, mámo nebo táto. Přestaňte sledovat všechny blogy o zdravé stravě, o správném vývoji dítěte a přestaňte dítě neustále pobízet a aktivovat větami. A co je tohle za barvičku? Postav něco hezkýho z lega, ať máme s tatínkem radost. Tohle už dokážeš sám, už jsi velký kluk. Ukaž mi, jak to umíš. Sedněte si za svým dítětem. Když zrovna na koberci sbírá drobky z rohlíků a strká si tyhle ty nesterilní věci do pusy. A sledujte ho a jenom buďte s ním. Sledujte ho, naslouchejte mu a odpočívejte spolu. Šťastný dítě a šťastný dětství nedělá 5 kroužků týdně. Ani z posledních sil vymáčknutý úsměv, když se vám chce hrozně plakat. Štěstí dělá bytí spolu, sdílení a přijetí. A je to jednoduchý zařídit. Sedněte si k němu, koukejte na něj, buďte tam s ním, tiše, pokorně, s láskou. Je to víc, než se pokoušet být supermatka nebo superotec, co všechno zvládnou, vyřeší, umytou dítěti cestičku, nebo předejdou každému průšvihu a ještě ho umí ve správnou chvíli správně motivovat. Naopak, přestaňte je neustále popostrkovat. Oni to zvládnou sami. Přestaňte je hodnotit a říkat věty jako: až bude Martinka velká, tak z ní bude paní doktorka, my budeme mít s tatínkem radost, budeme na ní pyšní. Prostě si dejte pohov. Tiše s ním seďte, naslouchejte tomu, jaký vaše dítě je, jak vnímá svět a reaguje na něj. Buďte s ním. Říkám to tolikrát proto, že chci, abyste to opravdu uslyšeli. Když to totiž neuděláte, tak se stane velký lidský neštěstí. Prožijete život s cizincem, kterýho opravdově a uvnitř nikdy nepoznáte. A co hůř, ještě si budete myslet, že pro něj děláte to největší dobro, který vám ale v lepším případě jednoho dne vyčte, a až to udělá, tak vám dojde, o jaký chvíle blízkosti jste vlastně přišli. Nikdy nebudete vědět, kdo je vaše dítě, protože si budete myslet, že je vzdorovitý, zlobivý, paličatý, uzavřený. A to bych vám vůbec nepřála. Takže tahle rada není prvoplánový: dej si nohy na stůl, mámo, táto, a kašli na svět. Naopak. Dopřejte sobě a svýmu dítěti klid. Dejte si čas, abyste mohli začít skutečně být spolu. Nastavte na chvíli obličej sluníčků a jen tak obyčejně spolu odpočívejte. A okouzleně sledujte, jak vaše dítě vyrostlo, jak si tiše hraje, jak je zaujatý tím, co dělá. Usmějte se na něj a tichonce mu buďte na blízku. A když to uděláte, ne jednou, ale víckrát, pravidelně, tak víte, co se stane? V tomhletom prvorozeném dítěti zasejete semínko pohodáře, který pomalu začne vytlačovat z toho perfekcionistu. Zasejete semínko člověka, který vedle práce umí i odpočívat a nesoustředí se jenom na výkon a úspěch. A možná, že se to sami potřebujete tak trochu naučit, co myslíte. Taky možná to pro vás není úplně lehký. Tak nebojte,
jestli vás to teď trápí, že si říkáte, já nevím, co s tím, jak si s tím poradím, tak já vám za chviličku ukážu, jak na tom dál pracovat s nevýchovou, s kurzem výchova nevýchovou. Dej si pohov. Druhá rodičovská změna, zásadní, zní: nenakládej na něj, žádej o spolupráci. Zase to patří sem, vlastně i kusem do toho období před příchodu prvního sourozence. Takže nenakládej na něj, žádej o spolupráci. A o tomhle bodu už jsme taky hodně řekli, a to jeho gro zní: zůstaňte vy tím zodpovědným za toho sourozence mladšího. Nedělejte svoje starší dítě zodpovědný za ty mladší. Nechtějte po něm, aby bylo raz, dva rozumný. To totiž není jeho role. Není to často ani v jeho silách, zvlášť když jsou mu 4 nebo 5. Proto neříkejte věty jako si teďko ta starší, musíš mi s miminkem pomáhat. Nezlobte se na ně, když zrovna nechtějí. Nejde o to, že by vám nemohli pomoct. Samozřejmě, že můžou. A ve výsledku je to dobrý, když pomáhají. Ale je úplně zásadní rozdíl, jestli to dělají s pocitem Ježíš, je zase to hnusný mimino. Nebo s pocitem, tak jo, dneska mamce pomůžu s bráchou. A protože je a patří tam do toho vlastně od teď rozumný dítě a starej se o něj, tak já vás teď ještě zvu k zážitku. Pojďte si představit, jaký to je v kůži toho vašeho prvorozeňátka, co může prožívat. Jenom potřeba, abyste zavřeli oči a nechali se ode mě vést. Ale je fakt důležitý to udělat. Protože to, co zažijete, dost možná nemáte šanci jinak zjistit. Zavřete oči a představte si, že jste malý dítě. A já vám teď chviličku budu tykat, takže je ti tak 5 let, sedíš doma v obýváku na koberci, máma vaří v kuchyni, ty si hraješ. A máma najednou přichází a říká ti: došlo nám mlíčko, potřebuju se jít zeptat dolů sousedky, jestli nám ho nepůjčí. Odpoledne dojdeme do krámu, ale teďko potřebuju aspoň trochu na kaši. Pohlídáš stégru, jo? Jsem za minutku zpátky, tak na ní dávej pozor, ať se nic nestane a ne, aby plakala. Je ještě maličká. Koukáš na mámu, posloucháš ji jenom na půl ucha, protože si u toho hraješ na indiány, ale máma čeká na odpověď a tak řekneš jenom jo. Sotva se za ní zavřou dveře, tak sestřička začne natahovat. Nevidí maminku a možná, že se tady sama trochu bojí. Koukáš na ní a najednou nevíš, co si počít. Maminka přece říkala ne, aby plakala. Napadá ti, že si spolu zatancujete. Že se vždycky u toho smějete. Třeba když jí zatancuješ, tak se bude taky smát. Začneš teda tancovat, rozhazuješ rukama a nohama, aby to ségra viděla. A hele, ono to funguje. Sestřička se pomalu začíná usmívat, snaží se postavit a přijít k tobě za tebou na taneční parket doprostřed obýváku. A tak tancuješ ještě víc, ještě rychlejš, jenomže najednou zavrávoráš, uděláš krok do strany a do ségry vrazíš. A ona tam stojí, pohne se a najednou spadne na zem. A uhodí se hlavou do stolku. Najednou v tobě úplně hrkne. Na kratičkou chvíli je hrobový ticho a pak hrozný řev. Tak strašně nahlas ječí, že ti to úplně rve uši, úplně to bolí. A po čele jí stéká pramínek krve. Ježiš, co teď, co teď, co teď? Zakřičíš jenom mami, ale nikdo se neozve. Vůbec nevíš, co si počít. A začíná se ti taky chtít plakat. Jenomže to by bylo ještě horší a tak se snažíš utěšovat sestřičku, jenomže moc to nejde. Pláče snad ještě víc a taky vyděšeně říkáš neplakej, neplakej, prosím tě, neplakej, pšš. Vůbec to nepomáhá. Pláče už tak, že se nemůže pořádně nadechnout. V šoku na ní koukáš i na tu krev na čele a najednou si vzpomeneš na tu kočičku včera, co ležela na silnici a byla celá od krve. Mama říkala, že když má zvířátko tolik krve, tak umře a jde do nebíčka.
Tahle vzpomínka tě vyděsí ještě víc. Co když půjde sestřička do nebíčka? Maminka se bude hrozně trápit a plakat. Všichni budou. Už najednou nevíš kudy kam, na prsou ti něco hrozně bolí, jako by tam ležel velký studený balvan, potřebuješ ho rychle dostat ven a tak začínáš taky plakat. Pláčeš, co to jde. Držíš u toho za ruku ségru a někde uvnitř si přeješ, aby se nic z toho nestalo, aby to šlo všechno vrátit, jako někdy to jde v pohádce. Najednou uslyšíš zašramotit klíče v zámku, máma slyší pláč a rychle k vám běží. Říká, pro boha, co se stalo? Broučku, ty máš rozbitý čelo, jak to? Co je? Co se stalo? Mluv! Tiskne k sobě ségru a je vidět, že se taky lekla. Tváří se naštvaně, ale více bojí. A sobě je to teď ale úplně jedno, že se zlobí. Hlavně, že už je tady, hlavně, že už vám pomůže, že už tady nejste sami. Hlavně, že zachrání sestřičku, aby nešla do nebíčka. Otočí se na tebe a ptá se, tak řekneš mi, co se stalo? Co pak jsem ti neříkala, že máš dávat pozor? Je to takovej problém, být tady pár minut v klidu. Myslela jsem si, jakýho mám pomocníka a koukám, že ne. Že mi tu práci jenom přiděláváš. Je mi to moc líto, že se trochu nestydíš. Pomalu přechází to největší leknutí. Už se můžeš trochu nadechnout. Sedíš se svěšenou hlavou a posloucháš, co máma říká. Taky je ti to líto. A strašně jí chceš říct, byla to nešťastná náhoda, maminko. Jenže máma to nechce slyšet. Nikdy to nechce slyšet, když se miminu něco stane. Od té doby, co ségru máte, je máma pořád s ní. A na tebe se často zlobí. Když tu ještě nebyla ségra, tak byla maminka jenom tvoje. A taky táty. A jenom úplně maličko křičela, ne jako teď.
Říkala, že si její poklad a kulíšek